Takže ahoj tady, vítejte u dalšího videa. Já jsem Glamrock Bony 9 a dneska tady máme další video. A dneska tady máme video Minecraft v jedné lajně, epizoda 6. Tam jenom dělat video jste sice dali jenom dva lajky, ale já jsem se rozhodl, řekl jsem si, a tak proč ne? Dlouho nevycházal ta série, takže pro příští, pro epizodu 7, tady pojďme dát takových nádherných, kolik bychom dali, nádherných 7 lajků, to pojďte dát. Tak máme už od minulé, vy jestli jste neviděli předchozí, tak se určitě podívejte, playlist budete mít taky na mém kanále, tak se můžete podívat a je to neuvěřitelný, takže. Tak a minule jsme mohli vidět. Jsem získal psa. Tak pokračujeme. Dneska jsem teda říkal, že chci to železo, že? Že dneska budeme co nejrychleji se snažit, ať už dneska s někam pokročíme. Nebo furt jenom kopem hlínu a furt jenom postupem po celém světě dál a nic neděláme. To je vrchol, fakt. Jsme fakt něco najít, nebo? Já už nevím, co. Ojchy. Bože, já jsem se měl ten šív, nebo je to prostě neumím. Jsem tady v tlaně. Hele, další vlk. Za sakra. Pojď sem. Asi jenom jednu kost nebude stačit, že? Asi. Bože. Mám ještě další. Tady můžu jde nakrmit? Doufám ne. Ach jo, pejsku, bohužel. Tož co? Až bohužel. Ty vole. No tak budeš aspoň takhle náš kamoš, jo. Jdeme teda, nevím jak se dostane pro to železo, to je takhle, prostě tohle to bude ještě na dlouho, to nevím jestli dneska. Dneska mi to podívám i oný železo. Křuplo mi lopata, no parada. Ne, ty tam hlavně zůstaň. Víš co, uděláme si tady takovou základničku na filme. Tak uni. Tak a ty tady zůstaň hlavně. A to ti zůstane, protože tohle z toho bude jenom pro mě ideální. No a možná bych si mohl ještě něco vycraftit, že? Nádherné crafting table. 300 dřeva. Třeba zpracovat trošku, takže jo, můžeme si udělat rovnou aj kamenný meč. Máme. Sekírku nožná novou si uděláme. A uděláme si co chtěl? Jo, krumpáč. Určitě. Pár krumpáčů. Tak a můžeme asi jít na to. Chceme jít najít nějaké to železo nebo něco, nebo dneska, a příště, dneska už asi ne, ale příští video určitě se najdem diamanty. Ooo, počkej, tu je lazurint, ale to si chci vzít, to je aspoň office, nebo lapis, nebo jak jsem říká. To je pro mě celkem výhra, protože já nic nemám a to by se mi mohlo hodit. Přímo na tom jsem tady. Ten lazurint. To se bude hodit pak na enchantování, kdybych potřeboval. Tam je to nějaké levely, doufám, že se tomu vykopal. Jo, 22 of lapisu. Tak, to jsme získali aspoň něco. Kopr, a dobře, vezmeme i kopr. Další kopr, stačí asi jeden. Musím vycraftit lopatu a to už je jedno asi. To už je asi vlastně nepodstatné.
fan je tam poslušně nahoře, tak je to dobré, ale... Počkej, jsem si myslím, že to je železo, to je hlína, to si děláš. Tak to jsi mě pěkně... To zase ošulilo, jsem si to zase myslel. Zase nic. Bože. Prosím, aspoň tak 3 železa, nebo... Aspoň na krumpáč. Tím se musím smířit na diamanty, protože aspoň 3 železa musím najít. Božděnej. Prosím. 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 Prosím, železo, železo. Modlete se mnou, lidi. Mám se modlit. Já se modlím, ať najdu ty železo potentované. Taky poslední loučka, nebo jak se mu říká. To je ten. Teďka si platu ty 2. Čiže to jako nejde vykopat. No to je jedno. Se blížíme dolů, tady už bývá železo, už dají diamanty, jako. No. Dneska to bude, nebo co? Jako. Prosím. No. Já mám torčky, musím si trošičku vy... No, tak teďka si vykrastíme 300 pochodní tady. 52 toreček. K tomu máme dost. Tak akorát... Jídlo máme, tak tady zkusím trošičku těch kejvka strávíme příští oddíl. Asi v tomto dílu se odsaď nevynoříme. No, uvidíme. To hlavní pravidlo je Minecraftu je nekopat pod sebe. A co udělá Bonnie D? A kope pod sebe, že? No, jestli spadnu do lávy, tak ačkoliv přijdu o všecko. Takže trošičku risku asi... Nevím, jestli se vyplatí, ale tak furt to není to železo, to není možné. Už by měly být diamanty za chvíli. Ale potřebuji železo. Že by ho neměla jak vytěžit pak, ty diamanty. Už to ani... Zkusím prostě jít teďka do boku. Všecky mnoho... 1000 tady zase nahazených... kravin. To nic není, to je furt jenom samý. Vede to tam vůbec někam? Zkusím trošičku prokopat. No asi nic. Jo a víš co ještě? Zkusím to rozsvítím na to a tady normálně vyhážu ty 1000 bloků, mohu jich mám sakra. Nějaké ty nepotřebné bloky, nebo to jich mám sakra hodně. Možná nějaké ty hlíny vyhážu. Co ještě bych mohl vyhodit? No tak... Něco vyhodím, já nevím, co vyhodím. Tohle asi bych vyhodil, to je zbytočné. Vlna se může ještě hodit. Co to mít kytky jako? Špi to ne, to by se hodí bude. Asi už nic. No. Zkusím jít ještě níž teda. Halo? Ty co tu děláš, Afan? A jak se dostaneš ven? No, ty jsi pěkný pokrytec, ale dobře. Bože, to je tak nekonečný už. To si děláte. Oh my gosh, diamant. Diamant. No ale potřebuji železo. Kolik jich vůbec tady těch diamantů? To ne, nemám železo. O, 2 asi. Já nemám železo, no to je dobrý. Diamanty, hafane. My jsme našli diamanty, sice jsou asi jen 2.
Ty osku máme to, kolik je? No kůrník, možná i více než dva. To nemyslíš vážně. Nutně potřebovali železo. Tady poslední krumpáč, poslední. Potřebuji železo. Kolik jich máme? Jedna, dva. To je něco ještě není? Počkej, možná ještě nahoře budu. Kolik je? Jedna, dva. Počkej, si. Prostě nevím. Jedna, dva, tři, čtyři, nevím kolik přesně, ale někdo. No dost jich je. A já nemám železo, tož to není normální. Tak já to střínu, jak najdu železo. Asi, snad ho najdu. Lidi, je to tak neuvěřitelné, já vím. Tak se pojďte, kolik je hodin, 9:30. A já prostě tady hledám, já nevím, 30 minut, už tady hledám železo, furt jsem ho nenašel, takže sorry, ale já si prostě dám železný krumpač. Sorry, ale prostě musím. Nebo bych se tady fakt mohli být dneska do rána. Takže já to nechcem, že? Se omlouvám, že jsem si jenom dal tenhle krumpač, že se mi to odpustíte, jenom to je poprvé, tak prosím, odpusťte mi to. Moc se vám omlouvám za to. Teď už od teďka se pokusím hrát férově. Taky jdem si vykopat ty diamanty teda. Protože fakt to si zasloužím, ne za to hledání, prosím, že mi to odpustíte. Buďte tak hodní. Mi to opustíte, budete hodní moc. To jsou krásné diamantíky. Já už nemám kam vzít, sakra. Chci diamanty. Všetky sem chcu. To jsou všetky? A, 4 diamanty. A, parada. O, dokonce tady jsem jeden přehlídl, to by byla škoda. Tak máme 5 diamantů. To, počkej, vemu. To je, škoda to. No a ještě teda si chvilku můžeme hledat pod zemí. Ale jinak už... No, tak asi můžeme ještě jít hledat. Tak já nevím, kurma, bych se ještě tu místním směrem. A pak bych asi pomalu šel na povrch. A to taky už stejnou, protože to bychom byli taky do rána. Tak, se mi to prosím odpustíte, protože fakt, to bych tu fakt mohl být do rána. Ale no... Kdybychom našli další diamanty, nebylo by to špatné. Chtěl bych ještě nejdáš aspoň dalších 5. Jestli mi to teda zase ta hra dovolí, nevím no. Nějaké na to moc štěstí. No. Dneska nevím, jak to vypadá na nějaké video. 15 minut, asi 15-20, no dneska to trošičku delší asi. Kopu, kopu, kopu. Tady už. Zase nic nebude, ukáž. Musím ještě tady chvilku kopat a nevím. Třeba tady minutu dvě ještě kopat a uvidíme, jestli se mají tam dole. To jsou nejvíce diamantů. To je hustý, fakt. Lazurint. Tak to je dobrý. Aspoň něco jsem našel. Tak, no rozumím, ještě jsme našli zlato. Diamanty máme, železo taky ne, ale zlato jsme ještě našli. Tady ještě vůbec dneska nebylo. Ty vole, no taky ne. Tady něco najdí, no tak, bony. Pony. No dost. Ještě po jednu tady dám jednu torčku, nic tu nevidím. Dobrý pejsku, balíme to. Pojď, jdeme. Tady balíme to, hloučky si beru, už tady úplně těch kamenů, ježmarja. Trošku laguje možná, že si spolu spát. No, tak. Ale jak to může být trošku podle reality, když kamen v reále nehoří, ne? Volovinu, no a teďka všechno se dostane. Takže zdar lidi, mějte se krásně, mějte se nádherně, jdu vydat tohle video, zdar bus, autobus, nazdarec, zdarec.